the Q in the back of a six seat, the Rolex on the front seat, 16 millimeter. Crew is in the back, script is on the page. So let's shoot the shit, then we'll meet backstage. Čau, vítejte u čtvrtého dílu Backstage Talks. Dnešním hostem je Michal Kulhavý, který je ostřič a asistent kamery. Rozebereme si, co všechno jeho práce obnáší, za co všechno ostřič zodpovídá a taky se zaměříme na filmové objektivy. And action! Tak čo, Michale, jsem Ahoj. Rád, že jsi tady a díky, že jsi přišel. Díky za pozvání. A rovnou mi řekni, jak dlouho se věnuješ ostření a jak ses k tomu vůbec dostal? No, ostření se věnuju někdy od roku 2013, 2014. Mm-hmm. 2014 někdy teda, když bych to nazýval jakože oficiálně za peníze. Jsem vlastně skočil jako do nějaký reklamy rovnou a to bylo v Pokroku tenkrát na Žižkově ve studiu. A no, to víš si, co to bylo za reklamu? Jako ta první? Co si za to dostalo prachy? Ty brďo, no vidíš, to ani nevím, co bylo. Vím, že to bylo v Pokroku a vždycky jsme se tam jako hrozně rádi vraceli, no. Teď už se tam jako moc se v Pokroku jako netočí a Pokrok byl vždycky dobrý, jakoby, no. No, tak promiň, ty jsem ti přestřihl niť, se vrátíme, takže tak jak ses k tomu dostal to vůbec? Nastavíme. Hele, k ostření jsem se dostal někdy okolo roku 2012, 2013, kdy vlastně, ještě než vůbec jsme začali jako dělat někde něco u filmu, tak jsme měli vlastně jakoby svoji produkci, ale pořádali jsme hudební akce, eventy a tak dále s mýma kamarádama. A vzniklo to tak, že jako mě zajímalo focení vždycky, protože děda byl fotograf a tenkrát jsem si vlastně jako utíkal koupit foťák, to bylo nějaký 7Dčko ve Fotoškoda, nemám říkat, jak jsem si koupil u Škody 7Dčko a začal jsem fotit tenkrát, no, byť teda jako se samozřejmě s tím používali nějaký jako EF-kový skla a teda, tak pak to byl takový jako přesun k tomu, že jsem vlastně zjistil, že ten foťák dělá i video, to mě nějakým způsobem fascinovalo a člověk, když točil vlastně jako s nějakým EF-kovým sklem, tak to fungovalo samozřejmě nejlíp jako v nějakém manuálním módu, že jo. Takže vlastně k tomu přišlo to, že si člověk musel ostřit, protože všechny ty věci, co si si točil, tak vždycky jako byla vesměs one man show, nebo když to začínalo, tak jako jedna lampa, odrazka a tak dále, takže to bylo takovýhle a takže jsem se jako, jsem si musel spoustu těch jako jobů ostřit sám třeba a to mě nějakým způsobem jako bavilo a skrz vlastně tu muziku jsem se poznal s určitýma lidma, který v té době dělali poměrně velký klipy, jako high budgetový klipy na tu dobu. A kdo třeba? Hele, to byl Gašper Šnudl, kameraman, to je Slovinec, co tady žije v Praze. A ten tenkrát dělal, co to točil? To tenkrát točil pro Rytmuse Technotronic Flow. To se dělalo teda mimochodem taky v Pokroku. To bylo vlastně poprvé, kdy jsem byl v Pokroku, nevím, co to bylo za rok teďko. A to se točilo na Alexu Classic, no. Na Alexu Classic a nevím, co tam bylo, nějaký High Speed, nějaký takovýhle skla tam prostě byly a jako já jsem tam tenkrát točil Behind the Scenes vlastně, tenkrát na to 7Dčko svoje a to mě jako hrozně fascinovalo, hrozně se mi líbila jako té práce, jak on s tím prostě manipuluje, on ten kameraman byl jako obrovský a ta kamera vlastně byla jako obrovská a on to prostě byl schopný vzít do ruky a točit handheld s tím a nebo to měl na jízdě a takový jako různý fígly a vlastně poprvé jsem viděl, jak se jako třeba svítí na green screenu, což pro mě bylo úplně jako neuvěřitelný a vlastně hrozně jsem objevoval toho asistenta té kamery, jakoby toho kluka, co on tam měl a to ještě vůbec jako nějaký bezdrátový ostření, samozřejmě v té době existovalo už, ale to jako nejel prostě klasicky poctivé follow focus a kroutil kolečko a měl tam bovden a běhal za ním na špagátu prostě takový jako wireless a kroutil mu to tam a to mě jako hrozně bavilo, já jsem se tam běhal s tím svým foťáčkem a točil jsem to behind the scenes a byl tenkrát dvojklip, to se vlastně dělal Rytmus, to točili jeden den snad a druhý den jako bylo nějakých půl dne, tak ještě furt měli kameru, tak natočili tenkrát Mike Spiritovi, jakoby klip to bylo, ježiš, jak se to jmenovalo ten klip, to bylo na Žižkově na takových schodech, jakoby nad Pokrokem, jak je Husinecká zastávka. Teď nevím, jak se jmenuje ten klip. To je dobrý, jako, že no. Zbyde půl dne část. Zbyl ti půl dne část, tak prostě přijel Mike Spirit a no. oni mu jako drcili klip, jakoby, no. Že, nebo kdy jsi vůbec jako zjistil teda, že existuje jako... Jako ten mezikrok mezi foťák, mezi foťákem a jako kamerou a že se musí ostřit. No, to nějakou dobu jako trvalo, no. To, já jsem vlastně pak se dostal k tomu, tam ještě byl takový jako mezikrok, mezifáze, že se samozřejmě dělala spousta akcí a my jsme furt pořádali jako ty eventy a ty akce, jakoby. A já jsem pak nějakou dobu ještě dělal úplně jiné věci, jsem jezdil, jako jsem dělal nějaký jako stage management, když přijeli nějaký jako cizáci, interpreti, tak jsme se o ně starali.
tenkrát na festivalu Hip Hop Jam v Mimoni, to dělal Aleš Mikulecký, tak tenkrát jsem měl T-Mobile stage na starosti a takovýhle věci, jakoby, a tam jsme tenkrát dělali takovou jako součást toho programu, že tam byly nějaký tak jako freestyleový battle, oni nás tam pozvali na to, aby jsme to dělali, protože už jsme tenkrát s mým kamarádem Abedem dělali akci takovou provařenou, která se jmenovala Battle Night, byl jako freestyleový battle, kdy si lidi chodili do klubu nadávat mezi sebou a vždycky tam jako byly nějaký třeba dvě kapely, které tam vystoupily o půlnoci a tak dále a tak dále. A furt jsem tak jako běhal, měl jsem furt ten foťáček svůj u sebe, že jsem furt tak jako točil, fotil a tak dále a tak dále. A vlastně skrz tu muziku nebo vlastně jakoby pořádání těch akcí vlastně člověk začal jako nabírat ty kontakty a dostal jsem se do stádia, kdy vlastně jako z pořádání nějakých, jako když to řeknu, hudebních eventů, jsme se dostali vlastně k nějaký jako producentský činnosti, práci a začali jsme vlastně, protože jsme se s těmi interpretama znali, tak jsme začali řešit videoklipy, začalo se to natáčet a ten proces byl fakt jako zdlouhavý, jo. Takže jako dostat se prostě k takovýhle technice v té době bylo jako poměrně náročný. Byly nějaký, dejme tomu, dvě půjčovny v Praze v té době, kdy opravdu si tam mohl jít půjčit Alexu a fakt jako filmový skla nebo Redku, to byl jako highlight, jako to končila Redvanka, začínala Scarletta a tak dále a tak dále. A už vlastně v té době jako byl nějaký ten milník, kdy už byla ta Alexa Classic 120 oken v high speedu, 1080, no, full HD, to bylo dobrý. Takže, a vlastně jakoby tím, že jsme pořádali ty akce, tak jsme poznávali ty interprety, měli jsme k ním nějakým způsobem blíž, oni zase v nás měli nějakou důvěru, a překlopilo se to vlastně do nějakého jako momentu, kdy jsme vlastně si řekli OK, tak my jsme schopni tady dělat produkci na nějakém eventu, pojďme jim produkovat nějaký klip třeba, jakoby, takže vzniknul nějaký budget, za něco se to dělalo, začalo se to točit. Takže vlastně taky pár jsem jako takových jako klipů odprodukoval, když to řeknu takhle, takže od A do Z, samozřejmě v malém počtu lidí, jo, takže to nebylo jako, že ten dělal to, ten dělal tamto a bylo to rozdělené na ty departmenty, ale ve finále producent dělal to, že tam hejbal s lampou a nevím, ostřičovi podával objektivy a tlačil dolíka a takovýhle. A to jako, zase dobrý, že jsi to věci, takže, vzal obráceně. No, vlastně. No, takže to byl jako ten způsob, jak jsme se k tomu dostali, nebo jak jsem se k tomu dostal. A furt jsem jako hrozně obdivoval, přesně vždycky, když byl ten kameraman, takže jako nějaký ty kameramany už jsem potom jako znal, takže jsem si je prostě zavolal ten job, oni to šli to pro nás natočit. A vždycky ten kameraman měl nějakého to svého asistenta, toho ostřiče prostě, a mě to fakt jako strašně fascinovalo, že vlastně on je ten, kdo ovlivňuje vlastně, jak to vypadá, když to nemá ostrý, tak se to jelo znova, že jo, a tak dále, a tak dále, takže vlastně jako skrz ty klipy nějak jsme se k tomu dostali, a nebo dostal, a tak to vzniklo, no. Ještě jméno bych zmínil jakoby jedno, což pro mě bylo jako rozhodující, nebo když jsem se jako rozhodl, že fakt jako bych to rád dělal, nebo nějakým způsobem se do toho dostal, a samozřejmě pak to trvalo ještě hodně dlouhou dobu, než vůbec jsem si, jak se říká, na to kolečko šáhnul, tak to vlastně byl jeden klip, co pro mě točil jeden známý a ostřil mu Kamil Švejda, který to dělá do dneška jakoby a patří taky jako mezi super kluky, co to prostě fakt jako umějí a mají to najetý těmo zdravím, ahoj Kamile. Takže mě fascinovaly ty objektivy, protože jsem to věděl jakoby z toho foťáku, že vlastně každý objektiv dělá něco jiného, ať už je to prostě podle toho, že to, ten objektiv je novej, starý, nějakej prostě jakoby, a věděl jsem, že už i na tom foťáku prostě byl opravdu rozdíl, jestli tam měl, já nevím, Canon objektiv, nebo tam prostě měl, já nevím, potom později, že to byl třeba Sony objektiv, nebo nějaký vyloženě vintage objektiv prostě, nebo to byl analogový foťák, který prostě měl, já nevím, nějaký M42 mount a takovýhle prostě různý ty. Tak to mě jako fascinovalo a chtěl jsem ostřit, no. Takže dobrý. Tak jo, tak dejme tomu, že máme historii za sebou a teď pojďme teda už přímo jako k té práci toho ostřiče, tak co vlastně jako obnáší práce ostřiče, co ty máš na starosti? Hele, všechno. Nebo nějak to vyspecifikovat, no. Je to takový, že ty jsi mě tam ptal vlastně, co jakoby, nebo s kým třeba ostřič komunikuje, nebo tohleto ostřič. No, ostřič je vlastně stěžejní persona, kterou na tom place ve finále nikdo nepochválí, když je to dobrý. Když se samozřejmě něco nepovede, tak to vědí všichni od režiséra až po stavbu, gripáky a všechny lidi. Takže je to taková jako krásná, zároveň nevděčná funkce, protože
někdy je to fajn, někdy ty placy jsou v pohodě, někdy je to stresující, kdy prostě opravdu se stane to, že ostříš reklamu a klient najednou přijde a prostě jako co se děje samozřejmě tady u nás jenom v Čechách jako jo, a začne ti dejchat do ucha a kouká ti do toho tvýho prostě sedmipalcového onboardu nebo do toho ostříckého monitoru a máš a víš a tak jako ostříš a teď tam máš nějaký těžký tracky, já nevím, z 3 metrů na jízdě do nějakého close focusu na 40 čísel, teď jako víš, tam jde o to, musíš chytnout ten grip, jakmile to chytneš a už si něco odvotřil, tak to jako většinou dáš. Samozřejmě na těch reklamách jako jasný pohled, to jednou, dvakrát opákneš, ten rejža prostě s tím střihačem si v té střižně ustřihne jednu, dvě vteřiny a vždycky to nějak jako dopadne, ale je to nepříjemný, víš, no, prostě, jo, rozumím, takže ti někdo dechá jako do ucha a takže tohle to se jako děje často u nás v Čechách a teď jsem zase ztratil, co jsem si zeptal. Jo, za co odpovídá ostřič, za co odpovídá ostřič, no, hele, za tu přípravu komunikuje s kameramanem před tím jobem vlastně, než ten job vůbec vznikne. Tak ty se dostaneš na ten plac, primárně ostříc se musí znát s kameramanem. Mm-hmm. Prostě jako jsou samozřejmě výjimečné situace, kdy najednou plácnu neděle večer, sedím doma, 9:30 večer a volá mi někdo z produkce a je, hele, čau, co děláš zítra, vypad nám nějaký člověk. Mm-hmm. Takže to se stává poměrně často, samozřejmě když není doba covidová, takže, nebo stávalo se to, teď je to takový jako trošku omezenější, ale to se dělo poměrně často, že přesně 9:30 večer, zazvoní telefon, co děláš pondělí, jdeš do práce, prostě chci, nechci, film, seroš, reklama, vypad nám někdo, tak jako to vezmeš. Mm-hmm. Ptáš se, kdo to točí, kdo to dělá, většinou ty kameramany znáš, když se v tom nějakou dobu pohybuješ, takže pružní ti řekne, hele, dělá to, já nevím, Honza, Pepa, prostě, tak zvedneš telefon, zavoláš mu, zjistíš od něj, nebo ti přepošle nějaký kamerový list z té půjčovny, tak se na to koukne, když si, jo, OK, hele, jsou tam tyhle ty skla, tahle ta kamera, v pohodě, prostě jdeš jakoby do toho, ale pokud je to samozřejmě nějaký regulární job a víš o tom s nějakým předstihem, tak víš, jaký je kamerový list, víš, co ten kameraman chce za kameru, víš, co chce za objektivy. Kecáš mu do toho třeba nějak? Jako tomu kameramanovi? No, tomu do toho nekecáš. Ne, prostě tam. Musím nadržet hubu, no. Se tak jako říká. To... a pár kameramanů ti to klidně jako řekne, no, jsou takový jako ty kruť kolečkem a drž hubu a zase některý jsou jako v pohodě a jako musí tam být nastavená nějaká jako ta chemie a zase ten ostřič musí vědět jako, nebo trošku toho kameramana mít malinko otyplýho, protože jsou určitý typy záběru, kdy fakt on to vezme na handheld a reklama něco a on tam prostě někde na 50 sklo hledá něco a čekáš, to tam prostě někde jako najde. Mm-hmm. Samozřejmě má to připravený a svícený, ale furt jako, jo, jede to, jo, tam prostě tak. Minutu a musíš jako tušit, jo, kdy jde dopředu, kdy dozadu, koukáš na něj, koukáš na to, čekuješ nějakým způsobem ten monitor a tedy. Takže musíš toho člověka mít nějakým způsobem trošku přečtenýho, vědět jako co od něj čekat. Někdy samozřejmě se stane, to nebudu jmenovat, prostě vezme kameru a utíká dopředu, ani ti to neřekne, nevíš potom, jenom jako točíš a kroutíš a tak, no, takže je to zajímavý. OK, a ty vlastně tím, že on ti třeba pošle nějaký technický scénář nebo něco takového, abys ty vůbec to tušení jako... Já se k technickému scénáři jako většinou ani nedostanu, jo, když, nevím, dám příklad, vidím, co tam je napsaný prostě za věci, za kameru, tak si většinou nějaký obrázek, když je to třeba reklama, umím si udělat nějakou představu o tom, co se bude dělat, vím, když je tam prostě napsaný steadicam, tak vím, že to bude ze steadicamu, když prostě tam má, nevím, v tom listu napsaný, že má Fisher doly, tak budem na jízdě a tak dále a tak dále, samozřejmě. A na základě tady toho, samozřejmě s tím kameramanem si volám, protože jsou situace, kdy ten kameraman ti řekne, hele kluci, připravte se na to, že tu kameru budeme dělat tolik resetupů za ten den a půjdeme prostě, já nevím, z jízdy do handheldu, nebo půjdu na easyrig, nebo teď je móda, že jo, ty roniny, že jo, teď ty stabilizace, takže budeme tu kameru třikrát předělávat za den a musíš ji oholit a musíš ji dát na ronin a zase půjdeme zpátky do handheldu, řekni mi, jak dlouho ti to bude trvat, jo, pak jsou samozřejmě situace, kdy já nevím, dělalo se spoustu jobů, spoustu reklam, kdy máš plácnout třeba starý vintage objektivy, prostě typu, já nevím, nějaký anamorfický Panavisiony, nějaký prostě B-series, který prostě vlastně na ně nejde vůbec, dneska je moda, že všichni na ty objektivy cpou ty kliponový matboxy, jo, ty LMBčka, protože tam máš nějaký front diameter skla, 110, 114, 80, 95, bum bum, a jdeš to celý den a zrychluje ti to práci a sekáš tam jenom nějaký filtry do toho, ale u třeba starých skel, každý objektiv má jiný průměr, nejde na to vůbec dát klipon, jsou to prapodivné tvary v objektivu, jako, a tak to řešíš prostě klasickou, prostě nějakou MB18 nebo MB14 prostě matboxem, nebo MB16 6x6 matboxem a řešíš tam prostě, že
nacpeš klasický Madbox na tyče a dáváš tam neopren na to, aby ti do toho prostě nechcelo světlo a ty resetupy jsou jako komplikovanější, jo, samozřejmě ta práce trvá díl, jo, a ten AD na té reklamě chodí a za jak kluci dlouho kamera, tak ty mu říkáš za 5 minut a víš, že to bude za 10, že jo, ale prostě abys mu něco řekl a tak dále a tak dále. A... No tak pojď teď vysvětlit teda vlastně ještě tím, že vlastně tady, teď jsme se dostali k tomu, že ty máš na starosti i přesně jako tu kameru, tak jako co, jako jak ji nasetovat a takovýhle věci, tak... Hele, musí si jako důležitá jako práce toho ostriče, proč by mělo být fasování a proč by ho ty produkce měly platit ten půl den, že ten ostrič jde do té půjčovny. No, to je důležitá věc. A jde si to připravit, tak to by produční měli vnímat, tak je to kvůli tomu, aby opravdu to bylo proper a bylo to připravený. Ten ostrič samozřejmě musí mít nějakou představu po komunikaci s tím kameramanem, co budou dělat. A musí hlavně vědět, co tam jde dělat, jakoby, jo. Tím pádem vlastně on si připraví ty věci, aby to měl co nejpohodlnější, jo, samozřejmě, když jdeš někam do nějakého náročného terénu nebo někam, tak si samozřejmě snažíš ty věci zredukovat, abys to měl třeba na jednom backlineu, abys měl kufr s objektivama, filtry v placovce, baterky v placovce, měl second AC tvůj, jo, má u sebe klapku, další prostě věci, já nevím, filtráž, nějaký accessories, madboxy, masky, French flag a takovýhle věci. A ty si to musíš prostě udělat tak, aby to bylo pro tebe co nejpohodlnější a bylo co nejrychlejší, aby ti tam nic neomezovalo. Jako je nesmysl víc prostě 200 krabic v autě kamerovým, když vlastně ve finále ani nevíš, co pak kde máš a nepoužiješ to, jo. Což jsou takový případy. Není to úplně dobrý a musí být nějakým způsobem jako pružnej a svižnej, jo, protože ta reklama to je prostě fofr, jo. Teď jsme třeba, nevím, točili něco, kdy to bylo v prosinci. To byla nějaká škodovka, prostě to dělal Mark Bliss, jsme tam byli se Smokerem, Smoker byl na Ačku, já jsem ostřil Bčko, Kubovi Křenovi, kameramanovi a to bylo drc, jo, to se prostě jelo, jo, takže a tam třeba prostě se jako záběr do reklamy opakoval maximálně dvakrát. Někdy prostě Rejža s ADkem prostě brali první záběr, jo, i když kameraman hlásil, já bych to chtěl ještě, ne, vůbec, dobrý, jdeme dál, jo, sekali to hlava, ne hlava, jo, takže jsou opravdu situace, kdy ten plán na té třeba jednodenní reklamě opravdu je tak nabitej, že tam fakt jako jedeš 30 záběrů prostě, jo. Pak jsou samozřejmě situace, kdy 30 záběrů nejde udělat, já nevím, s komplikovanýma resetupama typu, že stavíš si jízdičky a vymýšlíš slidery a takovýhle věci, tak pak už prostě to je easy rig z ruky, nebo prostě dáš to na steadicam, že když jsou samozřejmě prachy na nějakého steadicamistu, drtíš to z toho prostě, jakoby, no. Takže někdy je to náročný a tím pádem samozřejmě ty musíš nad tím placem přemýšlet, dokázat si představit, jak tak to bude vypadat. A tu přípravu si udělat takovou, abys byl rychlej, aby ti nic dlouho netrvalo a vědět, že máš prostě, já nevím, čeknutý kabely dvojmo a jsou přesně situace, kdy prostě, nevím, zažil jsem to xkrát, bum, natočíš něco v Praze, odjedej za Prahu, bum, kamera na steadicam, první záběr, steadicamista ti vlítne do lesa a o první větev urve kabel od motoru. Jo, pak jsou samozřejmě situace, kdy se nesmí stát to, že v tom package je jeden kabel od ostření, tak jdeš, ten zahodíš, který ulomil, dáš tam druhý a pokračuješ dál, jakoby, jo. Takže i na takovýhle věci je důležitý myslet a být na to prostě připravený, protože jako v fuzovkách prostě pokazit se může cokoliv, jako ledacos, no. Takže tak, no, být tak jako flexibilní v tom a předvídat a tušit, jako co se za ty fuck-upy může stávat, ale jako říkám, no, málo kdy to odhadneš, jako může se stát ledacos, ale většinou je to jako v pohodě, no. Ale jako někdy bývají extrémní situace, no. Že třeba něco nefunguje, nebo ti něco zamrzne. A teďko taky jsme v lednu točili nějakou americkou reklamu a tam najednou bylo minus 18 stupňů na horách a jako všechno fungovalo, ale třeba jako pro ostřiče bylo naprd to, že prostě monitory byly tak zmrzlý, že já třeba jsem tam ostřil nějaký steadicamový záběry a prostě chodícího herce jsem viděl dvojmo. Jo, protože ten onboard prostě jako byl tak zmrzlej, že i když jsem prostě na to dával nějaký jako hadr bundu, tak to stejně nepomohlo prostě a viděl jsem prostě herce a za hercem prostě byl milimetrový stín a teď jsem nevěděl, jestli to je ostrý nebo není ostrý, jako jo, takže pak si říkáš, OK, dobrý, je metr, dva, metr a půl od něj, takže jako věříš tomu, nakonec to bylo v pohodě, jako no, ale jsou i takovýhle situace prostě, no, kdy počasí nějaký nepřeje. Nějaký takovýhle jako fuck up, kde si jako přesně něco... Jako věděl třeba, že musíš zkontrolovat, ale neudělal jsi to a pak ti to někde chybělo? Pamatuješ si něco takového? Hele, no. Nebo celkově úplně, kdyby se jako stalo něco, na co si fakt jako nejhorší fuck up, jako co jsem asi jako měl, nebo jako zažil, že jsem si třeba neskontroloval baterky do ostření. Jo, že jsem prostě jako věřil tomu, že to je nabitý prostě a bylo na tu přípravu prostě bylo málo času, protože nevím,
když se teďko točilo nejen třeba rok a půl dozadu fakt jako hodně, tak jako byly situace, kdy člověk fakt jako jel z placu na plác, na to další prostě fasování měl fakt 2-3 hoďky, tak si čekneš v objektivy, uděláš si škály, opíšeš si to, uloží si to do VCUčka, uděláš si svoje prostě jakoby škály, což samozřejmě nějakou prostě hoďku a půl zabere, připraví si ten megliner, připraví si ty krámy, seš tam na to třeba sám, ani ten tvůj druhý asistent tam nedojde, potkáte se až ráno na place, po cestě si voláte, co se vůbec bude dělat. Jako stát se to může, no. Takže jako to mě jednou vypeklo, že jsem fakt jako byl ve stresu a jako baterka vybitá, řval jsem, dělej, přines mi druhou, takže ten tam prostě lítal jako jenom 3 hodiny v kuse, než jsme to vydrželi do oběda a měli jsme aspoň nějakých 45 minut, aby jsme dobili baterky do ostření a už jsem byl připravený, že jsem prostě měl na Megleneru položený klasický flow focus, prostě FF3 a už jsem byl připravený, že to tam jdu dát, jo. Naštěstí by to tam šlo dát, protože se točilo z nějakého easy rigu, tak jako bych tam byl schopný jako vedle toho pobíhat a to, tak to byla jako nepříjemná situace, ale vyloženě, že by jako něco nefungovalo, tak to jsem si vždycky jako snad asi připravil dobře, no, nebo neměli jsme vyloženě nějaký to. Hlavně ty na sobě, když ti něco nefunguje, tak to nesmíš na sobě dát nechat znát, jako to je důležitý, jo. Důležitý, aby to vidělo co nejméně lidí, jo, protože samozřejmě jako posrat se může cokoliv a ty bys to měl maximálně řešit s tím kameramanem, který kvůli tomu nedělá rozruch a nějakým způsobem ti důvěřuje a ví, že to třeba vyřešíš a řešíš to prostě maximálně s nějakým svým druhým asistentem a toho pošleš do auta, dělej, utíkej, vyndej tam něco, já to tam nějak zbastlím a tady si něčím pomůžu a vezmu něco z něčeho jiného a nějak to jako poskládáš a to jako poradí si. Musí se tvářit, že je všecko v pohodě. Jo. A když je to v pohodě, tak nikdo nic neví. No. Nesmí to vidět asistent režie, protože ten pak začne stresovat a za jak dlouho to bude. Kolik klucí na kameru a podobně, jako no, takže... No a co se třeba... No... co je vlastně nejtěžší na ostření, jako, dejme tomu ten handheld, nebo co jsi říkal, když vlastně jako nevíš, co ten kameraman bude dělat, jako? Hele, je to různý, já si myslím, nebo takhle, jako pro mě, jako pro ostřiče, já jsem třeba, nebo jako takhle, já nejradši jezdím na reklamy. Mm-hmm. Jo, prostě pro mě reklama je poměrně v klidu, byť je to samozřejmě jako náročnější, je to větší fofr, a pro někoho to může být třeba stresující, jakoby, tak mě paradoxně baví dělat reklamy, nejvíc mě baví dělat reklamy, nevím, nejsem typ člověka, který prostě vydrží 80 dní prostě na filmu, nemám to rád, nevím, nebaví mě to prostě 80-denní projekty, 50-denní projekty, jako nejdelší projekt, co jsem asi jako odvostřil, tak bylo nějakých 44 nebo 48 dní, něco takového, jako český seriál a nebaví tě to, jako prostě, nebo mě to nebaví prostě, jo, je to takový jako ponorkový tam a furt je to dokola, je to to samý a proč to říkám, tak ta reklama je taková jako specifická v tom, že ty tam máš daleko víc informací, co se tam stane, nebo co se jde dělat, nebo koukneš, prostě vidíš tam u toho rejži nějaký storyboard, jo, víš, ale že tam teďko točíš ruku, já nevím, nějaký herečce a je tam nějaký, jo, se baví o tom s tím kameramanem, tak samozřejmě musíš číst ten plát, že jo, takže poslouchám, že jo, co si baví jako rejža prostě s kameramanem a slyším, jo, tak uděláme, hele, nájezd na tu ruku, jo, takže už si říkám, jo, dobrý, tak tady dělají tu jízdu, tak pojedou prostě jako metr dopředu, jo, tak to je v pohodě, to jako dopadne. To si na to neděláš kolikrát ani třeba značky, protože zase záleží na typu objektivu, jo. Samozřejmě je rozdíl, když to budeš dělat, já nevím, na 50 mm sklo s clonou 1-3, a nebo budeš mít prostě 40 mm anamorf sice na plnou díru, tak se to ostří úplně jinak. Tyhle ty dvě skla třeba rozdílně. A pro mě třeba jakoby anamorfický sklo na ostření je jednodušší. Byť spousta lidí se toho bojí, nebo jako co takhle se bavím jako s klukama, tak já třeba radši ostřím anamorfy než sférický skla. Jo, protože pro mě třeba ten anamorf je výhoda v tom, že i když seš tam třeba občas někde jako, jak to říct, ne neostrej, ale tak vždycky tam je někde nějaká ostrost, jo, kterou prostě jako, je to bratelný, i třeba na té reklamě, nebo na nějakým prostě designovým shotu, než třeba projekt typu prostě hranej film, seriál, kdy prostě ten herec ti udělá najednou nějaký nepředvídatelný pohyb, ty to prostě netušíš, nebo ten kameraman do něj dojde blíž prostě, jo, nebo ještě něco se tam stane, už to jako nečekáš a tak tam potom je problém, že? Jo, protože třeba je to, nevím, důležitá nějaká replika, on zrovna není ostrej a ta druhá kamera, co to točí, tak to zrovna taky třeba nebylo úplně OK, tak tam jako může vzniknout problém a je to takový jako nepředvídatelný, což jako tyhle situace nemám rád, protože vlastně nikdy neví, co se tam jako stane. U té reklamy trošku tak jako za ty roky člověk už plus minus ví, co se tam bude dít. Je pravda, že u těch reklam je to i furt tak jako stejný, že jo, takže jako tušíš, že už jasně, jako... Jasně, jsou někdy u těch reklam jako těžký šoty, těžký jako záběry, nebo jako... Jsou tam těžký záběry, no, jsou tam těžký záběry, většinou prostě, když třeba máš, já nevím, dám příklad, jako jízdu a na té jízdě se třeba ta kamera jibuje a
dám příklad, prostě máš nějaký objekt, je trekking, kamera jede, kameraman třeba na Fisheru to zvedá a prostě jako to, že jo, tiltuje kameru dolů ještě jakoby, tak tam jsou, je spousta proměnejch, jakoby, jo, teď záleží, co jako zrovna ostří, že třeba nějaký packshot, tak potřebuješ být na tom produktu, na tom logu ostrej, že jo, takže tam to může někde jako ulítnout, protože to ostří chvíli k sobě, chvíli od sebe, a jako hlídáš to, jo, což jsou třeba situace, které jako bez monitoru nejdou v dnešní době dělat, jo, protože dneska je taková ta móda, že ty kameramani prostě ty objektivy prostě otvírají ty clony, točejí to prostě takzvaně jako fully wide open, jak říkají cizáci, a spolíhají na to, že ten digitál to snese. Jo, přitom jako ty objektivy, které vlastně se používají, ať už jsou prostě ty objektivy starý, jsou vintage, mají dneska jako nový nějaký jako housingy, to, co tady vidíme třeba před sebou, tak ten objektiv jako konstrukčně od nějakého člověka, který ho kdysi prostě vyrobil, ať už já nevím, v 60., 70., 80. letech, tak vždycky ten objektiv měl takovou nějakou jako clonu, kdy měl ten nejlepší performance, třeba já nevím, někde mezi 2,8, 5, 6 clonou, jo. Ale standardně třeba, když se točilo na matroš, tak se točívalo 5, 6 prostě jakoby clona. Jo. Já to zase tolik nepamatuju, já jsem jako těch jobů prostě na materiál tolik neodvostřil, ale to zase znám prostě jako od té staré gardy prostě z toho vyprávění, tak standardně se točilo 5, 6, 4 clona, jako nikoho to nebolelo, nikdo to neřešil. Pak až samozřejmě byli jako kameramani už tenkrát, který prostě vzali high speedy a prostě na plnou díru na 35 a ve dne v noci a dej tam NDčka a jako drtili ty ostříče už tenkrát, jo. Ale vždycky se točívalo jako, že prostě ta clona byla nějaká taková jako prostě okolo 5, 6 a ta hloubka té ostrosti tam prostě byla, dalo se to prostě jako uostřit, no. Teď je moda to, že prostě ty kameramani to otvírají, samozřejmě black promisty, difuzní filtry, jo, jsou modely reklam prostě, kdy tam jedeš a sklo na plnou díru a je tam dioptrie a je tam difuzní filtr a za NDčkovaný to máš, nebo jsou tam dva filtry přes sebe, jo, a takovýhle prostě věci. Takže jako občas je to náročný, no. Občas je to náročný, ale a nebo samozřejmě kolikrát na té reklamě jako i ten asistent režie, jsou určitý typy asistentů režie, který opravdu ten plac fakt čtou a jsou vlastně jakoby na straně té kamerové posádky, jako jedou to s tím kameramanem, jedou to i s tím ostřičem a kolikrát i ten AD se mě přijde zeptat, hele, chci si to zkusit, prostě máme tady na to čas, ten gripák ti to prostě projede, můžeš si udělat nějakou značku, takže kolikrát prostě samozřejmě tohle to ti jako pomůže, no, že aspoň víš, že on ti to jednou, dvakrát projede, pak je samozřejmě taky otázka, že ty, když si uděláš nějaký značky, tak ten gripák na té značce musí zastavit. Protože pokud jsou kolikrát tak rychlý záběry, jo, jsem ti posílal nějakou referenci, nějaký reklamy, co jsme dělali, to jsme najížděli na takový jako šperk, co prostě byl fakt malý objekt, jo, 85 sklo a to bylo opravdu rychlý, že ten gripák toho dolíka odtlačil za vteřinu něco na nějakých 5,5 metrech. Jo, a teď on ho musí zabrzdit, jo, ten vozík má prostě 200, 250 kilo s tím kameramanem a musí tam zastavit, protože tam jako to přejedeš o milimetra, je to komplet slepý, jo. Takže to jsou pak takový šoty, který dáváš, já nevím, jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, někdy 10krát, jako než to tam padne, no. Ale tak, takový to je, no. No a jak fungují vlastně teda ty značky, co si tam ty jako měříš a jak vlastně pak vlastně dáš si nějaký jako počátek, nebo ten počátek tě ani nezajímá, protože ten si vždycky chytneš po nějaký klapce, že jo. A potřebuješ vědět nějaký prostě prostředek mezi konec a ideálně konec, abys to jako trefil, jo, ale je to přesně o tom, že zase hraje velkou roli, jaká je clona na tom objektivu a do jaký vzdálenosti jedeš, jo. Není těžký ostřit třeba mezi 5-3 metrama, i když jako ta clona je nízká, protože ten objektiv se chová trochu jinak, než když prostě jedeš třeba z metru do půl metru, jo, tak to ostření jako jinak to, ty škály na tom objektivu musíš víc s tím kroutit, prostě ty vzdálenosti jsou tam delší, samozřejmě. To se na další povídání jde to udělat, takže třeba na VCU4 existují takové jako kroužky, kde jsou předznačené ty škály a ty si vlastně třeba, když ten objektiv má, co třeba měli starší jako fotografický skla, že tu škálu měl nahuštěnou hodně, jo, že třeba nekonečno bylo a pak bylo 20 metrů, 10 metrů, 5 metrů, 8 metrů, to bylo hrozně blízko jako vedle sebe, nebo to šlo po malých jako číslech a pak najednou byl 5 metrů a metr a ty jsi musel udělat ale mezi tím prostě jako bylo spoustu těch, takže ty si to vlastně můžeš jako smrsknout a ty vlastně kroutíš furt nějakým způsobem jako plynule, chytneš ten grip nebo jak si to tam nastavíš a můžeš to jako, že to ti jako usnadní tu práci, že vlastně máš, jak to říct, jakoby ten rozptyl, ty vzdálenosti mezi těma škálama máš vlastně konstantní, i když na tom objektivu třeba mezi 5 metrama a metrem by pro tebe bylo tohle, tak ty to prostě máš jenom. Takže na tomhle se které jenom nastavit tady to. To se jde jakoby na to, jste, prostě to se jmenuje Primark Focus Ring a ty si to můžeš jako nastavit, no. Si to můžeš jako roztáhnout ty škály a
na té WCU4 jako jde udělat ledacos, no. Nebo je na těch dalších jako ostřejmě. No, když jsi u toho WCUška, tak pojďme to třeba trošku rozebrat, jak vlastně funguje takovýhle ostření a co to všechno umí tady to. Přesně jako když to umí i tohle, máš to nahraný prostě. WCU4 to je vlastně jako flagship vlajková loď od firmy Ary. Součástí nějakého package existuje WCU4 a SXU1. WCU4 vlastně umí ovládat v úzovkách tři motory najednou, když to řeknu takhle. Focus, Iris, Zoom, takzvaný Fist Control. A máš tam vlastně knob, kterým ovládáš Focus, máš tam slider, kterým ovládáš vlastně jako Iris slonu a máš tam nějaký jako joystick nebo joypad, nebo oni to nazývají, kterým vlastně můžeš, máš nějaký jakoby Zoom Control palec, takzvaně po česku. A to můžeš ovládat, samozřejmě jsou situace, kdy kameraman ti řekne třeba hele dobrý, já chci mít prostě zoom control prostě třeba na palci, chci mít ZMU3 prostě od Ary, chci to mít na švenk páce, nebo chci mít SXU1 na clonu, jo, jsou situace, kde je kamera na steadicamu a steadicam je tady, já nevím, z interiéru do exteriéru, přechází mezi dveřma, tak máš jeden motor na fokusu, to řeší jako ostřič, a druhý motor má prostě jakoby na SXU1 na single channel, má kameraman, ten kouká někde u monitoru bezdrátově a on si přicloní. Jo, nebo to třeba na velkých jobech to řeší DJáci za toho kameramana, jakoby, no. A ty máš v tom vlastně teda i třeba v tom VCUčku nahraný různý ty jako objektivy a ty si tam podle toho... To dělají ostřiči, že vlastně mají svoji jakoby SD kartu a sbírají si vlastně, dělají si takzvaný lens mapping, kdy máš, já nevím, objektiv typu Arid Size, prostě Master Prime, to je prostě taky jako, to je typ objektivu, který jakoby v úzovkách by měl být všude stejný, v každý půjčovně, takže prostě on si ho, já nevím, ten přiletí ostříc z Londýna, dělat job do Prahy, dostane tady prostě třeba Master Primey, ví, že prostě v té sadě, já nevím, není, já nevím, kolik existuje Master Primeů, třeba 14 si myslím, tak prostě on tam v té sadě má ten den třeba 10, no tak on ví, že to tam prostě má nahraný, takže on si jenom zkontroluje, že ty objektivy jsou ostrý, jestli jdou do ostřit nekonečná a takovýhle věci, jestli ten objektiv má ten performance v rámci nějakého toho focusingu, co to má dělat, a odchází na plat vlastně, protože má na té SD kartě ty škály uložený a on si je prostě potom jenom vyvolává jakoby a posílá do té Alexy a vlastně má je to, jakoby ty focus ringy je má je naškálovaný, no. Což taky usnadňuje jakoby práci, no. No a když to vlastně nemáš, tak ty musíš dělat co? Protože napíšeš kroužek v ruce, no. No vezmeš focus ring, vezmeš fixku a popíšeš, jo, nebo si tam nalepíš tejpů a jo, napíšeš si tam prostě ty a nebo prostě... A ty tam píšeš jako metry teda? No to, co je na objektivu, to, co vidíš vlastně jako na tom skle, že jo, takže ty si přepíšeš, začneš od nekonečná a naškáluješ si to prostě až do nějakého prostě close focusu, no. Ale samozřejmě... Otázka, no. Někdo to dělá tak, že si opíše celý škály, pak má nastříhaný prostě z tejpy nějaký značičky a lepí si značičky a já to třeba dělám tak, že si prostě potom do toho čmárám a dělám si fixkou prostě značky a samozřejmě i ta WCU4 nebo i ty jiný ostření umějí udělat nějaký jako hardstopy, že dojedeš od někud někam, nebo si nastavíš nějaký prostě značky jako, když to řeknu digitálně vevnitř, že když jedeš, tak ti to ta WCU4 zavibruje, jakože už jsi na té třeba značce s tou ostrostí a tak dále, takže jako těch způsobů, jak si dělat ty značky, jak si to kontrolovat, jako je X, no. Tak, jak si třeba kontroluješ ty objektivy a k čemu ti slouží? Focus chart. No. Focus chart slouží k tomu, abys poznal, že ten objektiv je ostrý, protože... A jak to poznáš? Protože jako kolikrát, když se koukám na nějaký testy, tak vlastně si říkám, tyve, na co se mám jako dívat, jako vlastně, co tam jako teď poznám, jestli tohle je špatně, nebo jestli tohle je dobře. Tak máš dva způsoby nějaký testování toho jakoby v objektivu. A ty kamery vlastně, tak máš nějaký jako samozřejmě focus chart, který má na sobě nějaký určitý tvary natisknutý siemensky, takový jako hvězdice, na kterých ty vidíš, že ten objektiv je fakt ostrý. Samozřejmě s každou clonou se ta s čím vyšší clonu, máš na objektivu, tím je to ostřejší. Jo, takže samozřejmě kontroluješ na tom, jestli ten objektiv je opravdu ostrý na 1.5, co to dělá, nebo na 1.3 clonu u nějakých high speedů. A jdeš prostě s tím nahoru a zkusíš si prostě, jak je to... Protože u sférického skla je pro tebe důležitá jedna věc, nebo dvě věci. Jestli ten objektiv je ostrej na metru a jestli je ostrej na nekonečnu. Jo, protože spousta jako půjčoven prostě třeba, neříkám, že to mají schválně, nebo nemají třeba kolimátor, neumí si ty objektivy prostě jako srovnat, když to řeknu takhle. A nejhorší problém je na sférickém skle, když nedovostříš nekonečno. Což se může stát.
Jo, a to je tím, že ten objektiv je cinklej, nebo se něco stalo, prostě job předtím, ta půjčovna to nesrovnala, jo, a tak dále, a tak dále, a pak je to problém, protože jako ty to na tom malém onboardu prostě nevidíš, že to nekonečno je třeba ostrý kolikrát, jakoby, jo, tam to ani vidět není, problém je to pak třeba na filmu, jo, když točíš třeba na film a říkáš si, jo, dobře, teď jsem nakonečno, tak to tam, já nevím, od 10 metrů do zádu prostě při cloně 2.8 už je ostrý, to je v pohodě, no a ono není. Mm-hmm. Ono to může být naslepý, a pak to máš prostě celý slepý a je to prostě blbý. Takže jako paradoxně s tím letím jsou zrádný jako ty široký ohniska 18, 24, 25, 32, 35, jako tam u té 35 už to jako vidět, no, ale prostě 14, 16, 18, 24 objektivy prostě, tam je to takový, tam to může být zrádný, takže pro tebe je důležitý si fakt jako čeknout to, že to je ostrý na metrů, že to je ostrý na nekonečnu. Můžeš jít do práce, no. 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 A u toho anamorfu je zase jakoby taková jiná věc. Tam jde o to, že když ten objektiv je jakoby sférický objektiv, je jako dobře usazený, co se týče nějakých těch ostrostí, tak tu ostrost tam najdeš vždycky v tom. Mm-hmm. I když je to třeba posunutý, a dám příklad, že můžeš mít sférický sklo, kdy třeba máš, já nevím, seš na škále na metru a ono to na metru není ostrý. Mm-hmm. Tak vždycky to budeš mít ostrý, jako vždycky to tam někde najdeš, protože se ostří na ty monitory, že jo. Mm-hmm. Ale u anamorfického objektivu, když třeba ten anamorfický objektiv není správně usazený, to znamená, nemá nějaký technický specifikály a není jako, když řeknu, oservisovaný tak, jak by měl být, tak ten objektiv opravdu po celý té škále těch ostrostí od nějakého close focusu až po to nekonečno může být opravdu celý nasleplej. Jo, to se stává velmi často. Jo, takže to je taky jako zrádný a velice, velice nebezpečný a to poznáš, že opravdu od třeba, já nevím, clony, ty anamorfy nemají moc jako high speedový clony, tam to je všechno jako okolo clony 2.3, 2.8, 2.5 a tak dále, to začíná u těch anamorfických skel. Tak tam, když zjistíš, že vlastně někde třeba mezi clonou 2.3 až třeba 5.6 to nic nedělá, tak může být jako problém. Mhm. Jo, tam už bys měl jako opravdu mezi 2.8 a 5.6 vidět to, že fakt je to ostrý. Jo, ať už to vidět prostě v hledáku na kameře nebo na nějakým svým onboard monitoru ostřickým nebo na onboardu, co je na kameře, tak tam bys to prostě měl vidět, no. Tak jsou samozřejmě situace, kdy v těch půjčovnách prostě máš, já nevím, odchrost čilu, projektor a jsi schopný si ten objektiv promítnout na zeď a vidíš prostě ty jako ty, jak to říct, neduhy toho objektivu, vlastně to, co je tam, no, to je vlastně jako chyba. Mm-hmm. Jo, že třeba ty objektivy jsou neostrý po stranách, ale to je teďko moderní, že všechno jakoby, že čím víc ten objektiv je vlastně hnusnější, tak tím je jako je ultra zajímavější, takhle bych to nazval. Ale vždycky tam jako někde musí být něco ostrýho na tom skle, prostě, no, aby to nějakým způsobem jako fungovalo. No. Takže a zase u těch anamorfických objektivů, teď se k tomu dostáváme vlastně tím, jak ten objektiv je technologicky sestavený a vlastně nemá jako cirkl kulatý průměr, ale má oválnej vlastně na tom anamorfickém cylindru na těch sklech, tak tam vzniká úplně jinak ten bokeh celý toho obrázku a vznikají tam úplně jinak ty neostrosti. Jo? Uhum. Vlastně ten obrázek vlastně jako, že ten objektiv, ty abys mohl točit na anamorfický sklo, tak musíš mít nastavenou kameru nebo jakoby senzor kamery musí je 4:3 políčko, který máš dvakrát prostě skvíznutý a při tomhle tom poměru ti vzniká 1:2:39. Jo, poměr, aspect ratio. S tím, že ty ostrosti jsou tam jakoby jinak a hlavně jakoby ty nedokonalosti toho objektivu se tam na tom anamorfickém skle projeví. Mm-hmm. Jo, když to třeba u sférických skel to není až tak znát, pokud to nejsou vložně fakt jako nějaký hodně starý vintage objektivy, tak na těch sférických sklech to až tak nevidí. Samozřejmě i ty sférické skla jako vintage mají určitý charaktery, některé skla jsou jako teplejší, studenější, víc ostrý, méně ostrý, ale jako by ta ostrost vždycky jde dohnat nějakou jako clonou. No, když to u toho anamorfu je to strašně specifický, jsou specifický jakoby ty neostrosti v popředí, ten bokeh vzadu, prostě ten bokeh je oválnej z 95% dejme tomu oproti sférickému sklu, kdy ten bokeh je kulatej. Jo, to samozřejmě je zapříštěný je tou clonou, kolika bladeová ta clona je v tom objektivu a tak dále, ale i těma jakoby optickýma členama, z kterých ten objektiv je poskládaný. Jo, takže no, když jsme takhle u těch technických věcí, tak pojďme si to rozebrat úplně přímo i třeba ten rozdíl jako sférický a anamorfy, ty už se trošku jako nakousnul. Tak jak se vlastně skládají? Ale jako sférický sklo je vždycky jakoby dokonalejší, jo, než ten anamorf,
protože sférický sklo obsahuje míň optických členů, pokud to samozřejmě není zoom, že jo, a tak dále, ale má míň optických členů oproti anamorfickému sklu a vždycky je tam větší jako dokonalost toho obrazu. Samozřejmě záleží, co točíš, jo? Když budeš točit prostě produktový video, kdy chceš mít prostě pěkný jídlo třeba natočený, tak nebudeš používat třeba, nebo a tak jako můžeš, jo? Samozřejmě to záleží na ty stylizaci, ale nepůjdeš asi cestou třeba anamorfů, kdy máš problém s nějakýma close focusama, protože ty anamorfy s těma ostrostma končí někde okolo 90 cm, metrů, takže samozřejmě zase musíš prostě šáhnout po nějakých proxarech, dioptriích, proxarie, dioptrie, takže musíš zase dioptrie jedničku, dvojku, trojku, jo, aby si se dostal s těma close focusama na tom anamorfickém skle blíž, kdežto třeba, já dám příklad, že tyhle ty prostě Speed Panthera, tak ty jsou třeba dokonalý v tom, že po rehousingu od firmy Trueland Services 18, 25 a 32 mají fakt velký close focusy. Tam skoro jako se dotkneš palcem hrany v objektivu a doostříš to. Jo, takže se bavíme, že od nějaký jako sečný po nějakou prostě po nějaký close focus seš třeba někde na nějakých jako 18 cm. Jo, což jako je super. Takže to ano. Takže zase teď se k tomu ještě dostanu zpátky, jsem přeskočil, že vlastně jako třeba na sférickém skle se s těma close focusama dostaneš o dost blíž, aniž bys musel používat dioptrie versus anamorfický sklo. Ty ostrosti na těch anamorfických sklech končí někde okolo metru. Standardně. Jo. Jsou samozřejmě teď nějaký novější objektivy, třeba Service Vision vyrábí full frameový skla anamorfický, kdy na nějaký, co tam je v té sadě, 35, 40, tak ty mají close focus nějakých 38 cm. Jsem jako tady měl na nějakým jobu a to je jako neuvěřitelné, takže tam ti třeba jako na anamorfickém place ti odpadají dioptrie, jakože jsem tam jako za celý den nemusel šáhnout po dioptrii. No a na co se teda spíš jako používají anamorfy, tak jako dejme tomu, že OK, když chceš dělat nějakou, nevím, komerci, kde máš fakt jako produkt, který chceš jako hezky ukázat ostře a všechno, tak to používáš samozřejmě sférický, že jo? Když to nijak nestylizuješ. A naopak teda jako ty anamorfy jsou spíš jako, když chceš se víc vyhrát a dát tam nějakou stylizaci, nebo má to ještě jakoby jiný jako já si myslím, že objektiv je o kameramanovi. Jo. Jako když kameraman řekne, že to chce točit, já nevím, na víčko od flašky, tak to může na to točit. Pokud mu to produkce zaplatí, že jo. Jo, no. Ne, dělám si srandu. Hele, to jako, to na co se to bude točit, tak vždycky to bylo tak, že prostě jakoby ten trend těch objektivů udávají kameramani a režiséři, protože režisér prostě napíše nějaký treatment, od něj to koupí prostě agentura a oni to jdou vyrábět a režisér to odkomunikuje s kameramanem a kameraman mu řekne, hele jasný, chceš to takovýhle, kameraman jde a vybere ty správný objektivy na to, jakoby, jo. A nebo jsou situace, kdy prostě i ten kameraman kolikrát zavolá tomu ostřičovi a řekne, hele, neměl jsi tyhle ty skla, prostě co to dělá, nebo pošli mi nějaký odkaz, co jste s tím točili, já jsem to neměl, nebo chtěl bych si to přijít někam vyzkoušet a tak dále, jakoby, jo. Takže a poslední dobou opravdu začíná být to, že ty kameramani jsou fakt jako hladoví po tom, že si to jdou vyzkoušet, jo. Že ten trend je takovej, že je to zajímá je to víc, než je to zajímalo dřív, si myslím, to jako určitě a ten trend hlavně je takovej, že každý chce být něčím jako unikátní. Jo, že opravdu jdou po těch značkách a hledají prostě něco zajímavého, protože jako vzít si Master Prime a natočit to úplně rovný, to jako to si můžeš vzít vždycky. Jo, takže ten trend těch objektivů je, kameraman si vybírá zajímavý objektivy, podle toho si prostě vybírá ty půjčovny, kdo mu to půjčí, kdo to má, kdo to nemá, kdo je schopný mu to dodat. Pak samozřejmě jako zajímají ho testy, nebo ty zodpovědní lidi si chodí prostě dělat ty přetáčky, chodí si to otestovat. Natočí si test, posadí si tam herečku, nasvítí si to, natočí si to prostě odpoledne, natočí si to v noci, aby viděl, co to dělá. Pak jsou samozřejmě situace, kdy ten kameraman na tom setu, kolikrát jsem zažil, že má svýho DIťáka prostě a ten pro něj prostě vyrobí tu lutku a on na tom place v té kameře už má nahranou prostě nějakou lutku a na tom monitoru on vidí, dám příklad, jo, Rejžovi s klientem posílá, nevím, Red 709 do monitorů, ale on třeba v hledáku nebo na svém onboardu na kameře má nahranou svoji lutku. Jo, protože už ví, jak to bude chtít gradovat v té postprodukci. Jo, takže jakoby, a on se zamýšlí nad tím, jak to bude vypadat, jakoby, takže on hledá objektiv, jak to bude barevný, jak to bude svítit, to jsou všecko takové, jaký bude držet clony, jo, to je taky důležitý, protože jsou prostě kameramani, který prostě to tam sekají hlava nehlava, jednou to odevře, jednou to zacloní a
neví proč, a pak jsou prostě kameramani, který konstantně drží prostě, já nevím, na plnou díru, jak se říká, ale mají k tomu nějaký důvod, protože je to nějaká stylizace, a nebo prostě drží 2,8 půl clonu furt celý projekt prostě a najede přes to vlák, radši prostě přidá lampu, než aby prostě přidal filtr a odevřel objektiv, jako. Takže přidal NDčku a odevřel objektiv, no. Dobrá, pojďme zpátky k tomu, proč jsi tady a co vlastně tady jsi přines, to by mě zajímalo. Hele, přinesem ti ukázat nějaký objektivy, přinesem tady 4 sférický skla od 2 firem, jedna firma je Canon, druhá firma je Cook a jeden anamorfický objektiv, aby jsme si k tomu něco řekli, jakoby, jak je to konstrukčně postavený, co to dělá a jaký je takový jako rozdíl mezi sférickým a anamorfickým sklem, no. Takže mám to brát do ruky nějak, nebo? Můžeš klidně. Jo. Tak já nevím, no, tak tady můžeme začít. Tady můžeme začít od nějakého prostě sférického skla. Tohle jsou Cooky, Speed Panthera, rehouzovaný prostě od firmy True Land Services, což je anglická firma, která dělá fakt jako high-endový věci. Tyhle objektivy jsou třeba zajímavý tím, že mají takový jako warm charakter a v té sadě vlastně jakoby je 18 mm, 25 32, 40, 50, 75, 100 a 152 objektiv a ty první tři skla 18, 25, 32 mají jako hodně velký close focusy, jo, takže to je takovej, že tyhle ty skla se třeba často používají na takový ten revenant styl, když točil šivo, jo, že prostě široký sklo a můžeš jít prostě blízko, což je jako moderní, že jsi prostě s širokým sklem prostě třeba na handheldu blízko u toho herce, že to je taky jako dramatický. A tady seš třeba někde na close focusu fakt jako, že jako dovostříš prostě třeba tohleto, jako dovostříš, jo, s tím objektivem, takže to má close focus někde na nějakých jako 15-16 cm, no. Takže to jsou sférický skla, pak jsou teďko tady moderní, jakoby frčej ty K35ky, jakoby, nebo nakombinovaný jsou s těma FDčkama. Já se vrátím zpátky těm Cookům, ty Cooky jsou teda super 35 skla, ty nevykrajou large formát. Tohle jsou vlastně jakoby Canony, který se používali s Moviecamem tenkrát, což byla filmová kamera. Moviecam to vyráběli Rakušáci, myslím. A vlastně v té době nikdo netušil, že prostě bude vůbec nějaký jako large formát nebo full frame a tak dále. A ty objektivy prostě od nějakých 14 mm dokonce, co v některých těch sadách ty lidi mají, tak vykrajou ten large formát, jako, což na 14 mm sklo je fakt jako úlet. A samozřejmě není to úplně hezký, nebo ještě točit portrét, že jo, prostě, ale na nějaké jako věci nebo nějaký celky, když potřebuješ točit krajiny a tak dále, tak je to jako fajn, nebo nějakou architekturu. Mm-hmm. Takže to se jako taky takový objektiv hodí. A pak tady máme nějaký anamorfický sklo, nebo nějaký, to je nějaký takový jako výrobek na půjčovně, co máme naší. A je to vlastně anamorfický sklo v kombinaci, nebo vlastně celý se to dá nazývat anamorf, je to anamorfický objektiv, kdy má anamorfický jakoby přední člen, anamorfický cylindr a vevnitř je vlastně 40 mm objektiv Cook Speed Panthera, neboli Cook S2. A ten objektiv vlastně má charakter, samozřejmě je to anamorfický objektiv, takže prostě cinemaskopický, je to 2:39:1 ten poměr z toho, když s tím točíš. A má typický charakter, ten obrázek je měkej, takzvaný jako Cook look to má, což ty kameramani fakt mají rádi. To jsem se taky o tom zapomněl zmínit. Většinou jsou takový jako firmy, co dělají ty objektivy a jsou tak provařený, že ty kameramani to vědí. Jo. Oni vědí, že když budou točit s S2, S4, S5, který jsou high speedový, třeba nebo mají clonu 1.5, myslím 1.5, nebo Cook S7, který vyrobili teďko před pár lety jako large formátový objektivy, full frameový, tak vědí, co o to mají očekávat, protože to znají a ta jako ta série nebo ty řady těch skel jsou hodně podobný a mají tak atypický look, jo. Jsou v teplejších barvách, v teplejších odstínech, jsou měkčí, ale zároveň ty ostrosti jsou jiný třeba než má Zeiss, jo. Zeiss ty skla má studenější, víc techničtější, víc ostřejší a tak dále, jakoby no, takže. No a co tam ovlivňuje vlastně jakoby tu teplotu v těch sklech? Ale to ovlivňuje to, z čeho je to vyrobený, ten optický člen, z toho krápníku, když to tam z toho vytesají a ten mouřenín tam chodí dokola a musí to obrousit, tak ten prostě, jak to říct, no, ten,
ten nerost je tak atypický, z kterého to sklo je vyrobený, že to tomu dodává ten charakter plus samozřejmě jakoby coating toho objektivu, což je jakoby nějaká ta finální vrstva na tom optickém členu a to tomu dodává prostě jakoby ten prostě jakoby charakter. No. Jsou samozřejmě zajímavé informace, jakoby, že jsou typy objektivů, nebo jako je to i pravda, že některé objektivy jsou dokonce radioaktivní, jo, protože mají po sobě jakoby stopy mají pozůstatky a stopy v sobě jakoby rádia, jsou opravdu radioaktivní a mají taky typický prostě jako luk a je to nezopakovatelný a spousta objektivů z té jakoby starý nebo té zlatý filmové éry z těch 60. 70. let nebo 50. let dokonce i, co jsou třeba Superbal tady, Bausch & Lomb objektivy, tak byť v dnešní době jakoby máme velice moderní technologie a umíme vyrobit jako ledacos, tak to nejde vyrobit kvůli tomu, že se na to používali určitý jako třeba chemický procesy, kdy se to sklo leptalo, nebo jakoby ten coating a ty látky jsou zakázané třeba v rámci Evropské unie. Jo, takže třeba nějaký chemický proces jako probíhal na objektivech Canon K35, ty se vyráběly v té době a byť samozřejmě existují nějaký blueprinty zavřený někde prostě jako v sejfu a firma Canon je má a tvrdí, že vyrobili nějaký Sumire Prime, což vůbec s tím nemá absolutně nic společného. A lidi, kteří to tady prodávají a nabízejí, by si měli uvědomit, že to opravdu není stejný, je to úplně něco jiného, měli by si opravdu vzít původní objektiv a otestovat ho s tím aktuálním, tak nejde toho docílit, protože ty technologické postupy prostě my nemůžeme, nebo jakoby v rámci Evropské unie tady nemůžeme vůbec praktikovat, ten výrobce, jo. Tam jsou určitě jako chemické procesy, které jsou zakázané, v té době nebyly, jo. Takže proto oni to nevyrábějí, věřím tomu, že by byli schopni to vyrobit asi jedna ku jedný, ale nemůžou kvůli jakoby těmhletěm věcem a myslím si, že ani nechtějí, jakoby, no. Takže... Ještě by mě zajímalo, ty jsi říkal, že tohle jste si vlastně jako nechali vyrobit, ten anamorf. To vyráběl kolega náš. To jste si vyrobili normálně jako sami? Jasně. No. A jak jste si to vlastně jako vyrobili? Ale na koleni. Ne, hele, to sklo jako je fully rehoused. Má normálně regulérní PL-kovej zámek, má jako super profi housing, má normálně škály, může s tím ostřit, může s tím clonit. Máš z toho prostě anamorf, no. Měli jsme jakoby nějaký, když to řeknu takhle, nechci úplně prozrazovat to know-how, no, měli jsme nějaký anamorfický prostě skla, který už se nedali používat z určitých důvodů, takže se prostě vzali jako pozůstatky těch skel, vymyslel se na to prostě housing, vzali se prostě speed panchra kuky, který byly ještě k dispozici a byly sehnatelný a vymyslel se takovýhle model a funguje to a je to tak atypický look, jakože to super, nejde to vlastně jako ničím nahradit. Jo? Teď třeba byly, to jsem ti mohl poslat odkaz, nebo to ti ukážu ještě dneska, tak úplnou náhodou se jako o tom, nevím jak, dozvěděl kameraman z Jugoslávie, z toho z Chorvatska a točili v obrovskou asi týdenní reklamu na Ožujsko, na pivo a ten si vyloženě vyžádal tyhle ty objektivy. Fakt? Jo, protože oni jsou ještě možná jedny v Evropě, podobným jakoby stylem postavený, co vím. A věděl, o co jde a chtěl je a prostě produkce mu je prostě objednala, zaplatila a přijelo auto do Prahy a odvezli si to do Chorvatska a za 12 dní se vrátili a včera mi přišel na e-mail link, jak vypadá reklama, jako. A super, jako udělal to fakt jako krásně, no. Pojďme teda zase pokročit dál. Jasně. Je to zajímavý, ale nemáme úplně tolik času, zase si myslím, protože máme spousta věcí, které chci probrat. Jasně, pojď klidně, jako, ať to jde za sebou. Hele, ještě mě zajímá, u těch monitorů, kdy jsme, tak jak si vybereš ideální monitor na ostření? Aby ti vyhovoval. Hele, nevím, to je asi jako na každém, jako takhle, jako pro mě třeba stěžejní, vždycky u těch monitorů, nebo když jsem jakoby, tak ono těch firm taky není moc, že jo, ono tady jako na tom trhu, jako co si máš vybrat, že jo. Máš tady prostě firmu TV Logic, která tady prostě je zaběhnutá od nějakých 90. let. Spoustu ostřičů prostě nechce ostřit na ničem jiným. Jo, teď posledních pár let prostě to tady docela jako mi přijde, nebo cítím, že to tady jakoby válcuje firma Small HD a ty monitory dělá super, byť teda poslední dobou ty monitory mají nějakou určitou poruchovost a jsou problémy se servisem a ty servisy trvají dlouho a tak dále a tak dále. Ale já třeba mám oblíbený dvě firmy, mám oblíbený TV Logic 0.75 a myslím Full HD rozlišení, jako je takové jako 1000 nitů má, nebo 900 nitů, jako, že ten brightness, tak na tom se super jako ostří, nebo ostřívalo mi a mám nějaký jako svý monitory na ostření,
teď třeba jako posledních x jobů jsem odjel na firmě Small HD, mám Cine 7, prostě dotykový monitor, funguje dobře, nesmíš na ně nalepit folii. Nalepíš na ně ochranu folii, nevíš, že to je ostrý. Jo. Mám rád, když ten monitor jako má funkci nějaké jako sharpness, nebo ne peaking, jako neostřím určitě s peakingem, jo, takový to, že tam ty kluci mladí mají ty zelené tečky, prostě červený, to vždycky jako je šílený, protože on si to tam přihulí úplně, má to celý červený, myslím si, že to má celý ostrý a má ostrou jako jenom, nevím, to točí člověka na 3 metry a má ostrý ucho místo oka jako a podobně. Takže jako ten peaking to ne, to jako samozřejmě před těch lety jsem to měl zapnutý, pak mě někdo dal přes uši a říká, to si vypni, to je úplná nebilita. Tak jsem to udělal, zjistil jsem, že to je lepší, jsem za to hrozně rád. A chci, aby ten monitor uměl jakoby nějaký sharpness, to znamená jako třeba u firmy Small HD se to při ostření toho obrazu jmenuje peaking, jo. A u TV Logicu zase peaking není při ostření a tam TV Logic má, myslím, že sharpness nebo něco takového. Teď nevím, jak se to jmenuje, to bych kecal, bych se musel podívat, no. No, takže prostě jakože ten monitor jde přivostřit a že ty si to prostě třeba, nevím, o 3, 4, 5% jako přivostříš a vidíš to vlastně jako, nevidíš to úplně flat, tak jak je na tom prostě output preview. Třeba z té kamery, protože ty kameramani třeba to mají ubraný úplně, nechtějí to vidět ostrý, chtějí to vidět prostě tak, jak to jako leze ten obrázek z toho, jak je to barevný. Ale třeba a u těch novějších monitorů je super, to je, ty si tam můžeš nahrát svoje lutky, můžeš to mít kontrastnější, upravíš si jas, kontrast, nějak si ten monitor jako přizpůsobíš k tomu, aby ti vyhovoval. Ale co je zásadní, tak je zásadní jakoby ten zobrazovací performance toho monitoru, když on dostává nějaký jakoby inputový signál. To znamená, že skrz SDI-ko do toho monitoru vchází nějaký signál obrazový nebo skrz Teradek, Vaxis, to je jedno, nějaký prostě přenos, který nemá delay, nebo neměl by mít delay. Všichni uvádí, že to má delay 0, tam samozřejmě nějaký delay jako u toho je vždycky, ale úplně minimální, nepostřehnutelný. A jde o to, jakoby ten performance toho monitoru, jak on to dokáže zobrazit. Jo, protože jsou monitory, já jsem viděl monitory, které třeba měly jako hezký barvy a vyráběly to nějaký Číňani, se mi to dostalo teďko za poslední rok do ruky. Říkám si, ale tak jako za ty prachy, jako je to docela fajn. Ale nejde na tom třeba ostřit, protože ten monitor sám o sobě, já nevím, jak bych to nazval, jakoby, nevím ten terminus technicus, jakoby, ale přijde mi, že ten monitor v rámci toho zobrazovacího displeje, který tam prostě je namontovaný z té továrny, tak prostě zobrazuje pomalu. Což prostě pro toho ostřiče jako jsou situace, kdy opravdu ten pohyb té kamery je fakt rychlej, kolikrát i hodně odhaduješ a nemůžeš to třeba na tom monitoru vůbec vidět ani. Jakoby, jo. Takže tohle je taková jako stěžejní věc a vím, že třeba na tom TV Logicu to není na tomhleto modelu, pak ještě existoval 9-palcovej TV Logic, takovej starý, na tom se super ostřilo, měl jako jemnej obraz, bylo vidět, jako, že to je fakt ostrý. Jsou všechny no a velikosti třeba, co ti jako vyhovuje? 7-palec, takový ideální. Ale třeba jako co býval super ten, nesehnatelný dneska, viděl jsem teďko nedávno inzerát, jako úplně šílenost, to vydražili, byl to TV Logic 0,50, 8 označení, jakože taková ta klasická 5-6 TV Logic, ale to, co všichni mají prostě na těch kamerách do dneška, používají pro ty kameramany, ale on měl jako vyšší rozlišení, on byl full HDčkovej, byl takový jako jemnější, Moxizo, jako byla tam function button, tom, že si to mohl jako prostě o 30% jako nazoomovat na té 5-6, nebo dobře se to přidělávalo na nějaký Magikar nebo nějaký quick release prostě na tu VCU4 s tím Teradikem, že jsi to měl takový jako run and gun, že si s tím mohl běhat. Tak to byl jako taky jako jeden z mých oblíbených monitorů, ty taky jako vymizely, už jich moc není a teď jsem nedávno viděl, že ho někde jako v Londýně vydražili asi za 1400 euro, ne euro, promiň, liber, jo, což jako je pálka, to si jako koupíš prostě Small HDčko nový, že jo, prostě, takže toto tě už taky moc není, no. Takže to byly taky jako oblíbený monitory, máme taky jako nějaký ty V-Logiky, ty sedmičky, pět šestky, ale jedem jako většinu těch jako onboardových monitorů nebo pro ty ostřiče od té firmy Small HD, no, už to jsou nějaký ty OLEDový, co měli, ty Cine 7, pak nějaký ty Brightový, co tam jsou a tak dále, jakoby, co mají hodně velkou tu svítivost. Tak to je jako oblíbený a hlavně teď je takový trend, že i ty ostřiči prostě už nespolíhají na ty půjčovny, protože v těch půjčovnách vždycky byl problém s těma monitorama. Jo, vždycky jako i já to vím podle sebe, že jsem někam něco přišel tenkrát, někam něco fasovat a prostě dali mi nějaký monitor a říkám, to nebudu ostřit na bon. Jako už si držkoval, víš, jakoby, protože si věděl, co o to čekat, jednou jsi to dostal, zkousnul jsi to, ale věděl si, že to prostě je na prd, jo, a jako snižuje to tvůj výkon na tom pláce třeba, prostě nebo to na tom blbě vidíš, nebo se to blbě chová, nebo ti to nevyhovuje nějakým způsobem, tak to nechceš, jo, jako prostě, jo. Jsou kameramani, kteří taky jako nebudou točit, já nevím, z Magnum dole, jak ti jenom Fisher, že jo, prostě, jo.
Takže jsem právě odbočil a tak spoustu odstřičů vlastně kluků jako mladých, kteří jdou a nakupují si ty small HDčka, ty 503, 703, prostě ty brightový, ty, co mají fakt jako hodně velký svítivosti, kupují si ty modely, co mají v sobě teradeky, přijímače, jo, ty sidekicky různý a tak dále, aby si mohli rovnou jenom naladit teradek na place, šlo mu to tam, to je jako příjemný a tak dále, jakoby no, takže... Je to takový trend, že i ty ostřiči vlastně jako investují do nějakého toho svého gearu. Jo, neznám moc ostřičů, co by si koupili vyloženě jako WC už triku s třeba motorama prostě a k tomu SXU jedničku, single channel, když jdeš na steadicam a měl ho v placovce, tak jako standby. Ale jako znám ostřiči nějaký, co mají nějaký jako ostření takový, jako že nějaký jako B kategorie, když to řeknu, jakoby, který funguje, je fajn. Je za nějaký jako 100 tisíce, ale není to úplně ten high-end, jakoby, no, na to, co jsme zvyklí, to, co vlastně se objeví ve všech těch kameralistech a tak to prostě, mně přijde kameralist prostě a tam je většinou Alexa, nebo tam je prostě Venice teďko, která frčí jako byla large formátově, vždycky tam je WC už 4, vždycky tam je O'Connor, jo, vždycky tam je EZRIG, vždycky tam je prostě Blue Handheld modulární, jako jo, a tak dále, takže, nebo Ronford tam je a toto, no, takže... Ty ostřiči jako investujou poslední dobou jako, a hlavně se z toho stala taková jako i móda, že za nás, nebo já když jsem začínal, tak jako si šel prostě na plác a vlastně jako stačily ti dvě tejpy, fixka z papírnictví prostě za 29 korun, měl si metr nebo pásmo, když si pak jako vydělal nějaký prachy, tak si jako měl to laserový prostě měřítko, začal si na takovém tom prostě jako... z hobby marketu za 2 litry, pak jako když už si odjel 10 jobů, tak si skoupil tu lejku, že jo, která tenkrát stála, já nevím, asi 15, že jo, prostě, a jako chodil si a měřil si to a jako nic moc jsme neměli, no, měl jsem jako nějakou takovou první tašku po nějaký, jako takový jako handicam Sony kameře, starý, takhle velký, tam jsem měl 3 tejpy, nějaký jako bongotaje, nějaký jako šroubky, nůžky, pak jsem si koupil Leatherman a tím to jako začalo, jo. A dneska už ty kluci ještě má jednu placovku na baterky a druhou placovku jenom na filtry a teď mají milion jako těch krávovin, jako ono to je samozřejmě super, jo. A teď se všichni jako vyžívají v tom, že například oni jdou fasovat, jo, a teď on má prostě svý různý jako brekety, co si přidělává prostě na tu kameru a teď on ten teradek si dá takhle a teď vezme prostě nějakou gumičku a, nebo nějaký ten getsprick teďko jako na ten cable management a má to naladěný a všechno to udělá, že to má prostě v černý barvě třeba tu kameru a nandá si tam prostě červený SDI-kový kabely na to, aby to vypadalo a jako, že se z toho stala móda, fotíš to na Instagramy a vždycky tomu říkají clean prostě jako rig nebo tak jako setup to nazývají. Jako je to vtipný, no. Samozřejmě je to dobrý, protože on si to potřebuje postavit tak, aby to pro něj bylo pohodlný na tom place, jo? Aby mu to prostě nevadilo, aby se mu s tím dobře dělalo. Jsou různé vychytávky, že prostě jsou situace, kdy musíš prostě z té kamery sundat rychle vysíláč, prostě jako prostě transmitter video. Tak si nakupují všichni různé ty quick release, prostě playtíky, které si šroubují na tu cage, na těch kamerách, on to odpálí, boom, dá to někam jinam, nebo jo, kameraman nemůže projít ve dveřích, s tím vadí mu to, tak to schodí, hodí to na zem, nechá to jenom na kabelu třeba. Takže takových jako různých vychytávek existuje spousta, mají toho vybavení ty kluci jako nakoupenýho kvantum, mají v tom spoustu peněz, šílenosti, prostě mají různý jako rekordéry, že si třeba na jeden monitor ostřej, už jsem to teďko viděl za poslední dobu u třech kluků, že má třeba, nevím, má small HDčko nějaký prostě koupený a pod tím má nějakého Blackmagica 5-palcovýho a používá to prostě jako video, že si prostě nahrává ty záběry i on sám pro sebe a zároveň si na tom jako čekuje ty ostrosti, protože jako on když jde k velkému monitoru a ostřít se motá u velkého monitoru, tak to vždycky smrdí průsedem, že něco nebylo ostrýho, jo, že se třeba nepřihlásil, já jsem to posral, víš, nebo tohleto, ale ne, už něco tady děláš u toho monitoru, ty jsi tam něco špatně, budem to dělat znova, víš, takže on si to pustí u sebe a ví, jo, takže to mě jako, to se třeba jako takový jako new trend, tohleto cením, jako určitě dobrý. Protože přesně je vždycky jako, když přijdeš do režisérského stanu na nějakém projektu nebo na filmu, co tady dělá, vypadni prostě, já tam je, plus jenom už je tady, už to bylo neostrý a takže a pak jsou taky situace, kdy jako prostě třeba na té reklamě, hele, prostě jsem to zmrzkal, tak jako jdeme znova, prostě jak se přihlásíš, nebo prostě jdeš za tím kameramanem a řekneš mu, hele, tady v tom momentě prostě to bylo takový, jako že třeba nevím, tady běžela holčička s pejskem do kamery prostě, tak tam někde jako proběhla v té zatáčce, bylo to takový jako měkký za mě a on třeba, a když se řekne, na to prostě prdíme, já to budu střílat tady, odtaď vidí ten playback a jde od toho dál, jakoby, jo. Takže těch situací je spousta, no. A tak, no, každý k tomu přistupuje tak jako jinak, no. Hele, tam jako na každém videu je nějaký prvek, protože on jako nejde natočit film, nejde natočit klip, nejde natočit
reklama tak, že tam budeš mít 100 zajímavých, nebo tak dobře, háním, dobře, na reklamě 30 zajímavých záběrů. Hmm. Vždycky jako máš nějaký jako high-endovej nebo prostě úplně jakoby topovej záběr, uděláš 2-3, ať už je to prostě nějaká super jízda, nějaká najížděčka, nebo nějaký low angle, něco prostě, nebo nabíhačka ze steadicamu, nebo něco, ale nemůžeš na tom postavit reklamu, jako protože když třeba točíš jeden den, tak nestihneš ani udělat, jako udělat 30 setupů prostě takhle jako dokonalejch. Takže v tom je to jako těžký, takže nevím, no, tam asi jako každý to video má něco do sebe, no, tam jako co bylo těžký na ostření třeba, tak byly ty kajaky s tím Bajdou, jak jsi viděl, jak jsme dělali, jak on mluví o tom, jak pašovali prostě za revoluce, jakoby vůbec, třeba Bajda dělá kajaky jakoby pro olympioniky, pro celý svět, je to týpek na Slovensku jako takovej pán, a to byla taky jako historka z natáčení, on tam na nás kouká, my jsme jako třeba po 3 hodinách měli teprve asi 3. záběr, jo, když se to tam svítilo a tohleto a upravovalo, a on říká, chlapci, kolko toho máte natočeného, já nevím slovensky moc, jako, jak to budu tak jako parodovat. A ten režisér mu říká, ten Maroš Milčík mu říká, no veď asi 2 záběry, a on si kokoči, to by jsem se na to vysral, tyhle 3 hodiny robit 2 záběry, jo, víš, a takhle prostě jako, že ty lidi to vnímají jako i jinak. A takový jako suchára vlastně jako ve finále v pohodě, ten týpek jako úplně to, tak tam bylo různý jako ty nabíhačky, tam byl takový jako nekonečná, až přes takový jako close focus, pak tam nějaký jako ty ruce, jak se tam hrabali v tom prachu, jak on tam brousí ten laminát na těch lodích, že jo, jakoby na těch kajacích. Pak bylo nepříjemný, jakoby, nebo nepříjemný, jako by se ostřilo nebo točilo, že jsme byli někde v Tatrách, tam jsou záběry v té vodě, to se točilo na 200 oken, kdy on ten Mišo Martikán jako si vynes kaják, odnes ho, já nevím, 800 metrů prostě nebo 700 metrů prostě po břehu, skočil do kajaku, rychle to projel, to byl takový fover, my jsme měli kameru ve skubakemu a my jsme ji máčeli ve vodě prostě a vyndavali a to jsi neviděl jako ty ostrosti, kde on najednou přijede, odejde prostě, jo, takže to byly takový jako random věci, těžký docela, no, pak jsem mi tam posílal nějakou tu jednozáběrovou reklamu jakoby z toho steadicamu. To jsme dělali, tam steadicam dělal Mark Rimmer, což teda jako za mě jako super steadicam operátor, takový jako menšího vzrůstu, takový jako flexibilní, jednou si to projde a to byla super reklama, tam jsme tenkrát přijeli asi, nevím, na 9 ráno, v 10 jsme to měli postavený, v 11 to bylo zasvícený, on si to jednou prošel, 3x jsme to sjeli a šli jsme domů. Jo, a ve finále jsme použili první jetí. Myslím, že to bylo první nebo druhý jetí, jakoby, jo, takže jsme to natočili třeba 4x, hlavně on to sám proběhal drc, a on je třeba takový jako typ steadicam operátora, který on i tomu ostřičovi pomáhá. Jo, že ono i třeba jako když se bavíme o tom ostření, jako ostřič, steadicam operátor by měli mít nějakou samozřejmě jako nějaký balanc naladěný mezi sebou, což třeba ten Rimmer fakt jako má, ten Mark. On třeba nemluví moc na place, kouká do telefonu nebo ti řekne ahoj. Teď jako už jsme spolu pár jobů jako dělali, nebo několik jobů jsme za tu dobu, co se známe, dělali. Takže jako jsme si třeba řekli aspoň jak se máme, nebo to, on tak jako moc nemluví, takový zajímavý člověk. Ale jako mega profík a udělá to a on třeba, když ti ten plac projde nebo na té reklamě, tak on prostě jde, on přesně ví, jako taky, že to přemýšlí a ví ty velikosti těch objektivů, co tam budou nebo co tam zrovna jsou, a on ti ten záběr ukáže a počká, víš, než si tam jako uděláš třeba tu značku nebo navostříš, jo, a já jsem třeba kolikrát na něj udělal to, že když jsem tu značku už tam měl, mi tam stál s tou kamerou na tom, nevím, nějakým polodetailu, tak já jsem mu takhle dvakrát jako to zavostřil, převostřil, on šel dál, ukázal mi další, takže já jsem si prostě udělal třeba 5 bodů, což vlastně bylo jakoby. A tyhle ty reklamy, co jsem ti posílal, tak tam to bylo na nějakých třeba 8 značek udělaný. No a on to jede tak precizně, že on to dává skoro jak prostě motion control, jako, nebo to přeháním, ale jako on je fakt z těch precizních, který to fakt jako zopakují 5x stejně skoro. Jo. Že jsou tam minimální jako ty, byť to samozřejmě není nějaký úzký sklo, bylo to na nějakou 32 dělaný při nějaký jako 2-8 sloně. Ale jako tam ty neostrosti nějaký jako vidět byly třeba, nebo jakoby mohly by tam být, kdyby se to dělalo. Takže to jako klaplo hned, to se povedlo dobře. My jsme si to prošli spolu jednou, říkám, 3x, 4x se to sjelo, možná 5x přeháním a šlo se domů. To jako byl super job, to bylo jako za půl dne práce jako hotovo, jeli jsme domů. No. Takže tohle to pak bylo těžký to jsem ostřil jednu z dvou kamer. To byla ta reklama na ty ekoboty, jak tam lítají v tom tubusu, jo, v těch letňanech, to bylo hustý, jak tam jako taky kamera na roninu, na Fisheru, z ruky, tohleto. Takže to jsem tam ostřelil jednu z těch kamer, to bylo dobrý. To byly takový dva týpci, ty přijeli od někač z Holandska nebo odkuď, kameramani. Bo to byl kameraman a režisér a ten režisér dělal jako i b-roll, jakože dělal druhou kameru dělal. Snad na roninu, myslím, že to on tenkrát operoval a ty byly hustý, ty přijeli prostě, měli jenom
Alexu Mini Bary, měl k tomu Madbox, řekl si tyhle ty skla, dobrali si v půjčovně nějaký jako accessories k tomu a šli dělat job prostě jako se mnou. To bylo fajn, to se dělalo s Punk Filmem, to bylo super. Jirkou Beránkem, to bylo jako hezký jako výstup, no. Pak mě baví hodně, mám jako hodně rád ty reklamy, co jsme dělali s Davidem Hoffmanem. To jako vždycky byly super joby a on jako je mega šikovnej a prostě znám ho docela dlouho a vím co dělal na začátku a kam se jako dostal a super, jako přeju mu to moc, no, takže to je fakt dobrý a na něm vždycky bylo vidět, že on si fakt jako přemýšlel nad tím, přemýšlí, vybíral si ty skla, jak to svítil a tak dále a ty joby, který jsem s ním jako odjel nebo udělal, tak to jsou takový ty reprezentativnější, kterýma se fakt jako můžeš chlubit, nebo když posíláš někam na nějaký velký job, nějaký CVčko, tak jsem je kolikrát jako použil třeba pro nějaký cizáky, že jsem tam prostě takhle dal třeba 3-4 odkazy a oni, wow, dobrý, super, tak jo, pojď. Takže to jako určitě pomohlo a to bylo jako super, vždycky sranda byla a i s těma produkcema, s kterýma ten David prostě jako dělá nebo dělal, tak to bylo jako fajn, že ta parta těch lidí, jako jsme se vždycky znali nebo známe se a byla tam jako sranda, bylo to dobrý, no. To jo, ten David je moc šikovnej, co mi líbí. OK, tak pojďme už tak nějak do finále. No. A teď takovýho něco, co by si teda poradil třeba ty jako lidem, kteří chtějí začít ostřit a na co by se měli zaměřit a na co by se měli dát pozor a víc jako se soustředit na tu práci, než na to, jak to vypadá, jakože. Hele, určitě no, jako já zase nechci, aby to nevyznělo, že těm lidem něco jako zakazuju nebo že jim do toho kecám. Každopádně ty lidi by si měli uvědomit jednu věc a že jako bejt ostřič není o tom jako kroutit tím kolečkem jenom, jo, měl bys mít nějakou všeobecnou povědomost o tom, jak ty objektivy fungují, jak funguje nějak jako clona, jak funguje nějaká citlivost na kameře, vědět něco prostě o filtrech, vědět něco o NDčkách, vědět aspoň nějaký jako basic nastavení té kamery, což v dnešní době jako fakt jako je důležitý vědět, protože jsou prostě typy placů, kdy ta produkce vůbec nezaplatí ani DITho, aby ten přišel a nastavil ti tu kameru, takže kolikrát prostě se to jako, což je zase špatně taky, jo, nemělo by to vůbec prostě bejt. Co bych jim poradil, co bych poradil mladým klukům, co chtějí ostřit, asi by si jako měli projít ten plac od nějakého prostě jako trainýho, který spadá pod nějakého jako zase druhého asistenta kamery, který má nad sebou nějakého toho ostřiče, ať už ten trainý tam, zase taky problém tady zase v Čechách, jo. Dostat se na pozici trainýho ke kameře není tak úplně easy, protože na reklamě, proč by se tam měl motat, to je člověk navíc, ve finále tam jako překáží. Těch jako velkých projektů českých se zase tolik nedělá, že tam oni mu jako vezmou ho třeba, když to dělá televize, ale jako je tam za nula, nemá tam ani žádný jako trainý prachy, jo, a trainý peníze jako je schopný dostat rozumný třeba na nějakých těch zahraničních věcech, které se tady dělají, třeba nějaký ty Netflixový seriály, nebo prostě co se točilo pro Amazon a tak dále, jako by tady. Takže tam třeba ty trainý prachy jdou, což je samozřejmě super, protože ten člověk, pokud o to má zájem, nebo má nějaký povědomí o tom setu trošku, nebo baví ho ty věci u té kamery, tak skrz tohle to jako okouká spoustu věcí. A pak jako být na nějaký té pozici toho druhého asistenta, prostě jako mít nějakého, najít si nějakého toho ostřiče, což většinou se k tomu dostaneš úplnou náhodou, že většinou ty ostřiči mají svý, já nevím, jednoho, dva, tři max, který fakt jako točej, s kterýma dělají. A když prostě nemůže jeden, tak jde druhý. A když pak fakt jako nemůže ten třetí, tak najednou se stane to, že přijde ten čtvrtý a tam přichází ta tvá šance, že ty se dostaneš k tomu ostřičovi, tam to zafunguje prostě, nebo jako ten ostřič vidí, že prostě jako ten člověk, co dělá toho druhého asistenta, jako přemýšlí, protože ono to není, jako tam na tom place je nejhorší to, že ty tam nachodíš stovky kilometrů, přeháním desítky kilometrů za ten den. A musíš u toho přemýšlet, takže když pro něco jdeš, tak si vezmeš i druhou věc, aby si tu cestu zkrátil a nešel tam 30krát prostě pro to, jo. Což spousta těch kluků jako nemá naučený zatím, naučej se to a jsou typy lidí, kteří se to nenaučí vůbec, jo, který prostě tam jim to prostě nesepne a ty mu říkáš, tak proč to nepřines, jako když už tam pro to jdeš, tak mi přines i tohleto, že jo, jakoby, jo, protože ty seš kolikrát v pozici toho ostřiče a nemůžeš odejít, nebo seš u toho kameramana a něco tam s ním řešíš, nebo prostě jsou situace, vyměňuješ objektiv, jo, a on ti přinese druhý objektiv v bedně, velký anamorfický, teď ho tam rveš někde, jo, a on ti nepřinese jiný donut, prostě, na LMBčku, na klipon, jo, jo, a tak říká, dělej, utíkej, prostě proto, že jo, protože ty tam stojíš, teď máš druhý objektiv rozdělaný, teď ho nemůžeš dát do krabice, že jo, potřebuješ jiný donut, aby si to přišrouboval na tom Madboxu, aby si to tam dál, jo, protože ta workflow je co, boom, odendám objektiv, podám ho, mám, máš, vyměním, vrazím, trc, utáhnu zámek PL-kovej, nebo LPL-kovej, to je jedno,
dám tam klipo, utáhnu, udělám filtr třeba, když ten kameraman chce jiný. A tohle musí trvat 30 vteřin maximálně, ta výměna. Jo? Dáváš to i rychlejc. Ale musíš být s tím člověkem sehraný prostě. Jo? Musí to prostě odsejpat. A on musí u toho přemýšlet, že když ti ty věci nese, tak já když už ten objektiv si povolím a držím to u té kamery třeba, a jsou situace, kdy ta kamera opravdu, ten kameraman to drží na easy rigu, protože není často sundavat, jo, takže já zase nechci, aby on to tam držel, protože tam už zase přiběhl i grip a říká, jo, ať to vezmu, on ne, rychle to vyměňte, já potřebuji točit, že teď potom chce točit, že ten režisér, že ten nátlak obrovský tam je, že jo, jako by, jo. Takže snaží se mu taky pomoct, jo, protože to prostě má 15 kg, mu to tam visí někde prostě na háčku a víš, jako prostě, takže chceš to rychle a teď ten druhý asistent třeba zpomaluje v tom, že on zapomene nějakou věc, že jo, a to oni musí mít natrénovaný, proto já třeba si myslím, že je dobrý i to, aby i ty druhý asistenti, byť ty produkce zase, nechtějí to platit ty půl dny, prostě na to fasování chodili, protože on ví, jaký má objektivy, napíše si je, pamatuje si to, představí si to, ví, že prostě třeba nemají všechny objektivy stejný front diametr, že tam musí měnit třikrát za to, u každého objektivu jsou tři různý jako průměry toho, takže musí měnit ty donuty tam na tom a tak dále prostě no. Takže tím by si měli jako projít určitě a... Já nevím, no, ještě co jako je důležitý, no, a dělat jako s ostřičema prostě, no, a pak jako to ostřiče prostě přerostou jednou, protože jako nebudeš ostřit do 70, protože nebudeš vidět, že jo. No. Jako jsou samozřejmě tady jako furt frajeři jako v Čechách, který jsou starší pánové už a jedou prostě třeba čísla na Cinetapeu jenom jakoby a furt to dávají prostě, no. A dělají a mají prostě to jméno, mají to renomé a prostě ty produkce si je berou na ty prostě velký hollywoodský bijáky a mají prostě CVčka a prostě takovýhle šanony a mě říká někdo vyprávění, že takhle si pozvali nějakého toho otřiče a říkají mu no a přines prostě úplně nesmyslně, třeba 4 šanony takovýhle prostě jako v CVčku, co dělal za ten svůj celý život těch jobů a tam si sedí ten producent, že jo, a říká jste dělal tolik toho, jo, říká no. Dělal jste ještě něco, že jakože provokativně se ptal, říká, jo, ještě jsem zapomněl, ještě tady mám reklamu na Kinder vajíčko, víš, prostě jako, takže prostě takhle to tohle, to jsou prostě taky jako pardalové, co prostě sedne a sedí. A má toho svýho mladýho, jak on mu říká, prostě toho druhýho a ten lítá a ten tam prostě na tom place může umřít a on zasedne, takhle mu tam roztáhnou gripáci dešník, on tam sedí na té svý stoličce, takhle tam kroutí, má tam ten cinetape a jede třeba čísla jenom. No. No, a ten mladý okolo něj prostě lítá a mění objektivy i za něj, že on už se ani nezvedá ze židle prostě, jo. Takže ten objektiv, když upadne jemu, tak stejně jde za tebou, jo, pozor. Jo, když ten objektiv upadne druhým asistentovi, tak jde za tebou, protože v té půjčovně, ty delivery notes, ten předávací papír, podepisuje ostřič. A ostřič zodpovídá za to, i v jakém stavu se to vrátí, jo. Takže ostřič to fasuje, bum, pak to může naložit samozřejmě řidič do nějakého kamerového auta přijet, ale ostřič, když odchází z té půjčovny, tak říká, ano, takhle to je v pořádku, půjčovna zavírá kufry a už se do toho nemontuje, jo. Věci odjíždějí na plác, odjedou, vrátí se po place, ostřič si to má prostě samozřejmě zkontrolovat, věci vrátit do původního stavu, vysypat placovku, že tam nic nezapomněl, objektivy vrátit čistý, ne úplně jako od hnoje, což samozřejmě jsou situace, kdy se to nedá nebo nestíhá se to vyčistit, takže samozřejmě ta půjčovna toho servisuje a tak dále, ale mělo by se to vrátit v nějakým jako slušným stavu, jo, a ne, že to je prostě, jako ti to přinesou v igelitkách rozebraný z Lidlu, jo, jsem taky jako párkrát zažil, to jsem řekl, že už ne, nikdy, teda, takže já jsem se třeba nikdy nedovolil, jakoby, jo, prostě já po každém jobu prostě jsem dělával to, že prostě mě strach nedovolil do té půjčovny vrátit zaprášený objektiv. Jsem radši vystříkal poslední zbytek vzduchu, i když tenkrát třeba jsem si ty věci musel kupovat, protože na těch, ten spotřebák na těch jobech nebo na těch reklamách fasuješ a bereš to zadarmo, že jo, jakoby platí to tebe ta produkce. Tak i poslední zbytek toho vzduchu, který mě tenkrát stál 5 kilo a neměl člověk tolik peněz, tak jsem mu radši na ty objektivy prostě vystříkal a vyfoukal jsem ty objektivy a vyleštil rozkem a kapesníkama, abych je nevrátil prostě jako zajebaný do té půjčovny, jo. Že mi to jako nějaký strach nedovolil, ale dneska prostě se děje to, že ti to vrátí prostě úplně wow, v šíleném stavu, no. Takže... Máš čas vůbec se dívat na nějaký filmy, seriály a takovýhle věci? Ale jedu Netflix, no. Koukám na Netflix. A viděl jsi teď v poslední době něco, co tě zaujalo? Něco, co ti přišlo dobrýho? Hele jo, líbil se mi Papírový dům, Money Heist, to bylo dobře udělaný. Jako z části jako trošku pohádka, ale jako super, super, super tam ty věci jako na sebe navazovaly, líbily se mi tam nějaké jako kameramanské věci. Super, super posvícený, některé momenty tam byly, to bylo hezký, to se mi líbilo. No, co jsem viděl teďko ještě, tak jsem viděl nějakou takovou nějakou westernovku, ježiš, kdo tam hrál, to bylo na Netflixu teďko nově, tam
asi před 14 dní, nevím, nespomenu si, jsem mu to usnul klasicky, ale když to klasicky pustím něco na Netflixu a usnu u toho večer, už je to film, no ty seriály, pak se k ním jako vracím třeba nebo to, tak jako Money Heist bylo dobrý, pak se mi líbil nějaký, to dělali nějaký Němčouři, to se jmenovalo Skyline, to bylo o nějakých jako raperech německých, co měli svý vydavatelství, tak to bylo jako zajímavý. To bylo docela dobře udělané a dokonce tam hráli jako i nějaký reální postavy, o kterých se tam jako ten příběh odehrával, tak tam fakt jako ty interpreti byli některý, že tam odehráli v tom. To bylo fajn. No a nevím, no. No a poslední otázka, nějaký tři tvoje oblíbené filmy? Běž domů. Co oblíbený? Tři oblíbený filmy? Aha. Jako filmy ever? Jo. Hele, nevím, líbilo se mi Sedm. Mm-hmm. Jo, to bylo takový... Kasino bylo dobrý. To teď si nevybavuju. Jo. De Niro myslím, že tam je. Jo, no tak no, to bych no, tak jako no. Klasicky, že jo, ten, že jo. Scarface, že jo, ten jsou taky jako... Takový ty víc těch filmů, no. American Gangster se mi líbil, prostě třeba jakoby tak, jak to... Teď jsem to viděl nedávno, zase asi třeba před půl rokem a už to na mě nemělo takovej... Jako neměl jsem z toho takový pocit, jako když jsem to viděl tenkrát poprvý. Nevím, těch filmů jako je Quantum, no, teď se asi jako úplně nevybavím, co to ale jako rád koukám na filmy, když je na to čas a neusnu toho třeba. Hele, tak jo, tak díky moc za rozhovor, taky, bylo to super. Taky, díky, tak čau zatím, ahoj. Pack the gear in the back of a six-seater, Rolex on the front seat, 16mm, crew is in the back, script is on the page, so let's shoot the shit, then we'll meet backstage.